Co je? Ale tak jsem ti přemýšlel, co je podle tebe tipec? Cože to? Tipec. Když ho můžeš někomu zatnout, tak ho asi musíš nejdřív někde splašit, no ne? Nevšiml jsem si, že by byl v jednotě v akci v rámci Medvědích týdnů. Zajímavý. Nebo jak to, že fárají horníci? Neměli by spíš fárat faráři? A když teda už fárají do dolů, tak nemělo by se jim v tom případě říkat spíš dolníci? No jo. A mít Filipa? To má mít ve sklepě zavřenýho nějakýho Filipa? Hele, nenudíš se trochu? Nebo 7. nebe. To jako projdeš prvníma 6 nebama a v žádným se ti dost nelíbí, tak to jako jdeš omrknout ještě o kus dál. Hrábne ti z toho, kámo. Ne, neboj se. Nebo se říká mít kliku. Mám doma kliku skoro na všech dveřích. A nemám pocit, že bych byl nějak extra šťastný. To mi vysvětli takový nesmysly. A co svíčková? Přijde ti, že to chutná jako svíčky, ty vole, blbosti, úplný blbosti. Kámo, Nebo když je na tebe někdo jako pes, jako že tě oblizuje, vrtí ocasem a učurává nadšením, když dovalíš domů. A psí život. Teď já bych to s ním hnedka měnil. Žrádlo až pod držku, trbání za ouškama. Žádnej pracák. Proč jsem se jenom nenarodil jako pes?